Čau, čau, děj, mé jméno je TV a já vás vítám u dalšího videa ze hry Minecraft a zahráme si dneska Bed Wars na serveru Survival Games a máme mapu Frozen, takže tady vezmeme ten bronz. Bez vám. Kde jsou irony? Tady tu mapu totiž taky jsem ji nehrál, no. To taky, ale irony jsou asi tamhle. Jo. Bez vám. Intošové vole si tam stavěj. No nic, nevadím, jdeme do středu. Takže... Tak, pojďme do středu. Opravdu nám stejně nevystačí bloky, takže ono to je úplně jedno. A každopádně... Tak, tady mu seberem. Hej, oni se tam stavěj, oni tam ani jeden nebyli. Tak si koupíme bloky a jdem tam sami. Tady jsou irony, aha. Oni se nespawnujou. Je tady. Proč je tu teda iron block? 12 ironů. 13. Super. Teď tady uděláme schody. Tak tady postavíme jakhle schody. Což, abychom se tam mohli dostat všichni, tak a můžete jít pro iron. Já ho mám dost. Koupíme si meč. Tady bronko. Jo, já nemám bronz. Ty vám můžeš jít do prdele. Vypadni. No nic, koupíme si iron bloky, teda zkusíme lucky bloky. Super. Tak. Tady si nabereme, jaký tam bronz a na středu už ale asi někdo je. Ale ta hra by se nám mohla povíst, mohla. Nebudeme si aspoň takových 40, no dobrý. Tu nějak dlouho nestojíme, koupíme si jídlo. Koupíme armor. A ještě jídlo, pár jídla. A bloky, za ten zbytek. Tak, tak, a zkusíme ty lucky bloky. 2, 3, tak. Aby nám tady nesebral, tak já jdu sem. Meč level 2, tak to je lepší. Tady máte jedničku. A chestplate level 3, tak to je taky lepší. To tady dáme tomu týpkovi. Aha. Tak tady máš a já jdu postavit cestu do středu. Tak, jdeme do toho středu. Cože? To si děláš srandu? On mě schodil? To si děláš prděl ze mě? Ty vole. Bože, ach jo. Blue cheateri. No tak to nevím, jestli jsou cheateri, ale cheater může být každý. Já zničím tady ten blok. Hmm.
co tady za meč? Jednička. Cože, oni nás zničili? To si děláš srandu. Bože, vy jste tak neschopný. No, každopádně to vůbec nevadí, protože si pak dáme ještě jednu hru. Protože tady to se nevydařilo, ale ještě bychom to mohli vyhrát. Podle mě doufám, že to vyhrám, takže tak, ještě jeden, můžu si ještě koupit, a jo, já jsem si ho nakoupil vlastně. Skočím si ještě pro nějaký ten, hej, ten náš žlutý je ve středě. By se mu mohli jít pomoct. Tak půjdeme mu pomoct za chvíli, ale jen si koupíme ten krumpáček. Tak, prohodíme si to a bez nás nikdo nenašel, tak se půjdeme schovat. Jinak, kdyby jsem neměl skin, tak je to kvůli tomu, že mám verzi 1.7.9, takže tak. Tak, jdeme to vykilit. Tady jsou radí. Já ho zabiju. Bez vás? Jako really? Tak a teďkon zdráváme ze středu, protože... To. No, protože jsme málem chcípli. No ale dobře jsme je vyrašoval, dobře jsem ho zabil, aspoň že tak. Skočíme si pro iron. Žádný gold jsme ale nezískali, což je velká smůla. Šup. Zkusíme lucky bloky, doufám, že se nikdo ne... Hej, jo, 3. Aha. Bezva, úplně inteligentní glowstone, vole. No. Každopádně, co bysme si mohli koupit? Nic, jdeme na ně zaútočit. Ty vole, mě trefil. To nevypadá moc dobře, protože si kouknu, jestli mi to vůbec nahrává zvuk. Jo, nahrává, takže to je v pohodě. Tak. Nic, dobrý. Ty máš luk, to je super. Já ho nemám, bysme je mohli odsnipit a jít na ty červený pak s tím týpkem. Ještě na minutu mám ten. Jo, dobrý, máme jedrask, sem skočíme. Máme explosive bow, šípy, alebo kolt. Jo, nám dneska nechce nic spadnout dobrýho. Mohli bychom tam jít a zabít ho, ale to k tomu bychom potřebovali si koupit lucky block. No, mohli bychom si ho koupit. Koupíme si šup. Nemám gold. Chestplate. Greeny zničili, ale to vypadá celkem na nadějnou hru, tady to. Tak, nikoho nevidím.
tak. Tak dáme mu ten gold, aby měl toto. Tak a my budeme zkoušet... zkoušet... Lucky Boky? Nevím, možná to bude ještě, to bude jedna hra. Podle toho, jak uvidíme, pokud to bude mít nad 15 minut, tak to asi bude jenom jedna hra. Uvidíme. Tak. Už nahráváme 10 minut, hrajem. Tak. Chtěl by to, aby nám padl Legendary Bow a Explosive, kdyby se nám to podařilo, tak to by bylo úplně super. Tak. No ale zase lepší sword. No nevadí. Asi bychom mohli jít do středu nebo zkusit, kolik to je Iron a zkusit Lucky Boky. Tak se počkám ještě jeden bůj. Prej jsou modří mají heky, to píšou červení furt. To je jedno. OK, speed. Tak pojď, ty chcípneš. No nazdar. Jde si pro goldíky. A těch modřích se celkem bojím, protože oni přijímají hacky, ale doufám, že to není pravda. Tady vyzbírám goldy. Tak, šup. 7 goldů. Ještě to vezmu. O, tady se spawnly. Super. Tak utečem. Pojď snipe mě, dobře, dobře ty. Dobře mě snipíš. Každopádně zatím to vypadá celkem dobře. Máme celkem dost bronzu. mohli bychom koupit ovečky, co nejvíc. 7 oveček jsme koupili. Mohli bychom si koupit luk, ať máme taky. No, meč koupíme. A pak koupíme luk 1. 1, 2, 3. Tak. Útok Matyl. Ty jo. O, Matilda od nich, pomoc, Matilda. Dohaj, snipe mě! Ty krásu, to bylo štěstí. Tak, ty krásu, tady ta hra asi bude jenom jedna. Red jsou dole. My si takhle úplně easy. Tak, 15 ironů. Já si skočím ještě sem rychle. Pro to, co tam je, pro ten iron, třeba budeme mít 20 a budeme si moc koupit. No tak budeme mít mo... O, 44! O! Ty krásu, kolik můžeme si koupit lucky bloků. 8 lucky bloků, wow. Wow. Sheep. Yeah.
Legendary Sword. Super Legendary Sword. Tak a bohu level 1. Tak to jsme celkem dost vyzbrojení, tak tady hodím tady to. Tak dobré. Koupíme si Matildy. Matildy koupíme, můžeme dvě Matildy. Jo, takhle. Furt nás tady snipy, což není vůbec příjemný, ale my to nějak zvládneme. Ještě aby mi padnul explosive bow, protože by to bylo úplně superový. Zatím se nám tady ta hra úplně výborně daří, jenomže nás zničili na začátku a už jsme jenom dva. Ale to vůbec nevadí. Ok. Tak. Ok, nebudu to rašovat, ale ty si na videjku podívej se pak na kanál. Tak. Tak, budeme to tady držet, prej. O, ten Jirka 6.12 možná má hacky. Ale už jsme... Tak. Do prdele. Prosím tě, ať nebouchne. Ne, oni nás zabili. Ne. No nevadí, tady to by bylo z tohoto videa všechno. Pokud se ti líbilo, dej like, odběr a nezapomeň sdílet. Já se s vámi loučím a čau.